do Londýn světového žebříčku jezdců. Parkour vám již představila kolegyně Doroty Sabová, takže k tomu už není moc co dodat. Prostě je to parkour v mezích možností na maximální možné úrovni. Myslím, že zde v České republice až tak často nevidíme parkoury na téhle úrovni. 150 cm několikrát za rok v Česku postavíme, ale parkour s úrovní 155 cm běžně vidění není. Já věřím, že si to všichni užijeme a že uvidíme velmi zajímavý jezdecký sport. Ladies and gentlemen, everything is prepared, and this is J&T Bank Grand Prix. J&T Banka Grand Prix Olomouc 2022, úvodní dvojice reprezentující Českou republiku, Cardozo a Marek Plus. Let's get open the initial round of J&T Bank Grand Prix of Olomouc 2022. As we mentioned before, this is the competition with one jump off at the height of obstacle still 155 centimeters. And the very first to go is riding combination representing Czech Republic 6th at the 2000 Grand Prix of Chamorin with Cardozo, Marek Plus. Úvodní dvojice v cíli bezchybně. Dvojice reprezentující Českou republiku, Cardozo a Marek Plus. There it is, the first clear. What an exclusive round for the beginning at today's J&T Bank Grand Prix of Olomouc. This is Marek Plus and Cardozo qualified. Let's hope qualified for the jump off. Druhá dvojice na startu v rámci Grand Prix, dvojice reprezentující Slovensko, Leonardo van der Leeuwerk a úřadující mistr Slovenska v parkourovém skákání, Tomáš Kuchár. But for the jump off we need at least 2 clear rounds, and why not with the current Slovak champion. Riding for Slovakia in the saddle of Leonardo van der Leeuwerk, bred by Andy Amozet and Argentinus, is the next on the start. Tomáš Kuchár. Dámy a pánové, prosím, abyste počkali s tím potleskem, až jezdec dokončí celý parkour, tedy včetně překážky číslo 13, to jsou ti motýlí před VIP stanem. Děkuji.
Dámy a pánové, viděli jsme, co se týče překážek, další bezchybnou jízdu. Bohužel slovenská dvojice Tomáš Kuchár a Leonardo van der Leeuwerk překročili stanovený čas a inkasují 4 trestné body. As we said before, the time will be very important, and that's it. Clear on fences was with Leonardo van der Leeuwerk, Tomáš Kuchár. Unfortunately, they have 4 penalties for time, but otherwise it was a nice round. Třetí startovní pořadí. Německo hájící barvy dvojice Čeláto a Michal Kelc. So we are still staying with the one clear, and it's a Czech clear, Marek Klus and Cardozo. And let's see who will be the next to get us the jump up for JNT Bank Grand Prix of Olomouc. The third to go is a riding combination representing Germany, riding Celato, bred by Celestial and Calato. It's Michael Kultz. Čili máme německou dvojici Michal Kelc a Čeláno, dokončili s jednou chybou 4 trestné body, čas 73:80. And there was a fault after the rollback from number 10 to 11 with the one vertical we mentioned before with the pull underneath. 4 penalties in 73.80 for Celato and Michal Kelc. Čtvrté startovní pořadí, opět se vracíme ke dvojici reprezentující Slovensko. Quadroson ASK a jeden z nejvýše, co se týče světového žebříčku postavených slovenských jezdců, Radovan Šilo. Next to go is riding for Slovakia, the rider who was 2 times in his career a part of World Equestrian Games in Cannes and Lexington, twice a part of European Championships of Rotterdam and Aachen, and 5th in the Grand Prix of Budapest 2 stars a few weeks ago. Riding Quadroson ASK, bred by Quadros and Carentan, it's Radovan Šilo. Radovan Šilo a Quadroson ASK dokončili s 8 body na překážkách, je tam i drobné překročení času 77:21, tedy celkový výsledek dvojice 9 trestných bodů.
Two fields at the course, it's in total 8 penalties plus 1 for time as well. For Radovan Schiller and Quadrason Ask, the time was 77.21 when the time allowed is 77 seconds. Další dvojice na startu, opět se vracíme k německým barvám. Představí se Bailando a jezdkyně, která má nejvyšší žebříčkové postavení v rámci účastníků tohoto meetingu. Patří 143. místo v žebříčku Longines, což řadí tuto jezdkyni mezi absolutní světovou špičku. Dvojnásobná vítězka Grand Prix Olomouc, Jarne Špré. Let's continue with the high standing rider of Longines ranking here at Olomouc. 3 times a winner of Grand Prix of Olomouc in here. Today riding Bailando, bred by Baludure, and the Landores, it's Jirne Spree for Germany. Máme zajištěno rozeskakování JNT Banka Grand Prix Olomouc 2022. Po dvojici Marek Klus a Cardozo se to podařilo také Jorne Špré v sedle Bailando. Čas 76:22. Jirne Spree is the second clear rider with the Bailando today in our JNT Bank Grand Prix of Olomouc. So we will have a jump off, and there is Marek Klus and Jirne Spree have tried to win the Grand Prix for the 4th time in the career. A pokračujeme již třetí dvojici reprezentující Slovensko. Nyní Corbin a v jeho sedle jezdec, který je vůbec nejvýše postaveným slovenským jezdcem v Longines žebříčku. Jezdec, který má zkušenosti se starty Global Champions Tour a Global Champions League. Bronislav Chudyba. Let's continue with one of the best Slovak riders today is riding Corbin, the horse with whom he won last year's prize of Olomouc City. And it's for Slovakia, Bronislav Chudyba, Corbin. Čili máme slovenskou dvojici Bronislav Chudyba a Corbin. 4 body na překážkách, drobné překročení času 78:30, tedy další 2 body za čas. Celkový výsledek 6 trestných bodů.
And there was a fault at the number 8. It's the vertical with a wavy plank, which we mentioned before in a flat hooks, and there was a crucial point for Bronislav Chudiba and Corbin for fault, plus 2 for time. In total it's 6 and 78-30. Ke startu již připravená dvojice reprezentující Rakousko. Dianka Z a v jejím sedle Christian Romberg. With the Tangas Haide mare bred by Diamanda Semilian Castle called Dianka Z is starting the rider who was a part of European Championships of Göteborg in 2017 and also a winner of one competition here at Olomouc. It's Christian Romberg from Austria. Celý máme rakouskou dvojici Christian Romberg a Dianka Z. Dokončili z 8 body na překážkách, dalších 8 za překročení času, tedy celkové skóre je 16 trestných bodů. There was disobedience in front of the double combination and there they came in fault at the element B at the end. So in total it's also with a time fault 16 penalties for Christian Romberg and Dianka Z in 84-69. Pokračujeme dál startovní listinou, nyní opět německé barvy na startu. Představí se Oak Gross Commander Bond a v jeho sedle Harm Lade. Harm Lade, vítěz včerejší Diamond League. So we have 2 riders qualified for the jump off and we are waiting for the third one. On the start is the winner of yesterday's Diamond Tour, the Prix of Olomouc City, in the saddle of Oak Gross Commander Bond, bred by Comilfo and Luke Z. It's a German representative. This is Harm Lade. Jedno zaváhání v závěru parkouru, 4 trestné body, čas je v pořádku 75-49, to byla dvojice Harm Lade a Oak Gross Commander Bond. And again, there came the fault at the double combination at the end of the course. 4 penalties for element B for the Oakster, for Oak Gross Commander Bond and Harm Lade in the time of 75.49.
Nyní opět zpozorní domácí publikum, protože ke startu je připravená další česká dvojice, Milouš Kachas a v jeho sedle Přemysl Adam. Let's hope for the second Czech rider for the jump off today at the JNT Bank Grand Prix of Olomouc. The next in the start is with Holstein Stallion, bred by Kachas and contender called Kachas for Czech Republic, starting Přemysl Adam. Celý máme českou dvojici Přemysl Adam a Hřebec Kachas dokončili s jednou chybou na překážkách se 3 body za čas s celkovým skóre 7 trestných bodů. The course only 4 penalties for the folded course for Přemysl Adam and 0.04 seconds. 10. startovní pořadí patří první ze 2 švýcarských dvojic v rámci JNT Banka Grand Prix Olomouc. Představí se Flair Sina a v jejím sedle Edwin Smith. On the start is the winner of today's Gold Tour, also the winner of 3 Stars Grand Prix of Oliva in Spain, riding Flair Sina. It's Edwin Smith from Switzerland. Edwin Smith po ranním vítězství v UZ Gold Tour další vítězství nepřidá, neboť v sedle Flair Sina A dokončili se 4 trestnými body. Čas je v pořádku 76:10. There came a fault after number 8 at the number 9 at the Oxer, and it brought 4 penalties. Today for Edwin Smith and Flair Sina A in 76.10, so today there will not be jump off for them. Přehoupli jsme se do druhé desítky startovního pole v rámci JNT Banka Grand Prix.
11. startovní pořadí patří další z mnoha německých dvojic na startovní listině, tentokrát Balus Erbin a Marvin Ingel. One German rider is already qualified for today's jump of it's Prix with Bailando, and the next German is waiting for his start. With the Balus Erbin is on the start the U25 category rider Marvin Ingel. Marvin Ingel a Balus Erbin dokončili těsně pod hranici stanoveného času, bohužel s jednou chybou, tedy 4 trestné body. Zatím evidujeme pořád pouze 2 bezchybné výsledky, Marek Klus Cardozo a Jörn Pré Bailando. And again, the fault at the number 11 of the course, again the red vertical with a pull underneath. 4 faults also for Marvin Ingel and Balus Erbin today in 76.48, so they were in time. Další startovní pořadí 12, to je opět dvojice reprezentující domácí Českou republiku. Kristina Haranka a v jejím sedle teprve 19letá jezdkyně, která již přes svůj věk má mnoho zkušeností, včetně startu v poháru národu. Tereza Svobodová. Let's continue with another riding combination representing Czech Republic, just 19 years old, a young rider, the winner of 2 Stars Grand Prix of Duchovice and also the part of a Nations Cup of EF Series in Mannheim. Riding Haranka, bred by Captain Cooper, is on the start for Czech Republic, Tereza Svobodová. Tereza Svobodová a Haranka, 5 chyb na parkouru, 20 trestných bodů, 79-36, další 3, celkový výsledek 23 trestných bodů. Today it's for 23 penalties in 79.36 seconds for Tereza Svobodová and Haranka.
Opět máme na startu německé barvy, německá dvojice. A Crazy Son of Lavina a Finia Bormann. And the start is allowed for another riding combination from Germany. The rider who was a part of European Championships in the youth categories in Chamorin 2017 in her career. Today is riding a Crazy Son of Lavina bred by Azzurro Classico and Laval. It's Finia Bormann. Finia Bormann, A Crazy Son of Lavina. Třetí dvojice do rozeskakování JNT Banka Grand Prix 2022. And we have third to go for today's jump off. A German Finia Bormann and Crazy Son of Lavina finished clear in time. Dámy a pánové, do arény nám vstoupila dvojice, kterou asi není potřeba příliš představovat. Česká dvojice, česká olympijská dvojice, vítězové Grand Prix Olomouce v roce 2020. Forever a Aleš Opatrný. Let's continue with one of the best Czech riders in here. Rider who was with his horse a part of Olympic Games, last Olympic Games, and it's a twice career winner of JNT Bank Grand Prix Riding Forever. It's Aleš Opatrný for Czech Republic. Česko-Německo 2-2. Po Marku Klosovi také Aleš Opatrný v sedle Forever. Bezchybná jízda, čas je naprosto v pořádku. 73:47. So it's 2-2 for Czech Republic and Germany. The second Czech rider qualified for the jump off again. It's Aleš Opatrný and Forever who finished initial round clear in time.
Nyní, dámy a pánové, kratička, zhruba 4 až 5 minutová přestávka na rychlou úpravu povrchu. Hned poté budeme pokračovat tou druhou polovinou startovního pole. JNT Banka Grand Prix Olomouc. We will have a little 5 minutes technical break and then we will continue immediately with the national round of JNT Bank Grand Prix of Olomouc, where we have on the starting list 2 more Czech riding combinations to come to the arena. So let's have a beautiful time in here. We have 5 minutes break and then we will go on. Sponzory pořadu a olomouckého světového poháru v parkourovém skákání jsou JNT Banka a Equine Sport Center. Světový parkour opět v Olomouci. Mezinárodní skokové závody jsou na programu v neděli odpoledne před kamerami ČT Sport.
Traktor nám opouští arénu, my budeme pokračovat v hlavní soutěži meetingu GNT Banka CSI Olomouc 2022 právě v té GNT Grand Prix Olomouc. Zatím máme čtyři bezchybné dvojice. Cardozo a Marek Klus, Bailando, Jörne Spré, A Crazy Son of Lavina, Finia Borman a také Aleš Opatrný v sedle Forever. A jdeme na tu druhou půli startovní listiny. 15. startovní pořadí patří dvojici reprezentující Rumunsko, Kalvárie van der Zelm a Andrea Her. Let's get open the second part of today's JNT Bank Grand Prix of Olomouc 2022. And it will be opened by the rider who was in his career a part of World Equestrian Games in Tryon in 2018 and also is a team gold medalist of Balkan Championships in 2018. Today is in the cell of Kalvari van der Zelm, bred by Nabab Derev and Darko, and it's Romanian Andrea Her. Just to remind that so far we have 4 riding combinations qualified for the jump-off. There are 2 Germans and 2 Czech riders. Rumunská dvojice Andrea Herg a Kalvárie van der Zelm. Bylo to bez chyb na překážkách, bohužel čas 79:26. Znamená, že dvojice inkasuje 3 trestné body a Andrea Herg v rozeskakování dnešní Grand Prix. Neuvidíme. So it was 3 penalties for exceeding the time allowed, otherwise it was the right clear on fences for Kalvari van der Zelm and Andrea Herg today, but the 3 time faults. Startovní pořadí 16 patří druhé z těch 2 švýcarských dvojic v rámci dnešní Grand Prix. Deva van Schleslighof a Adrian Schmidt. So we are still staying with the amount of 4 qualified riders for today's jump-off. And we have another on the start riding for Switzerland now with Deva van Schleslighof, bred by Davidov van Schleslighof, and Conspirator, it's Adrian Schmidt.
2 shození, 2 chyby, 8 trestných bodů, čas 73-71 pro švýcarskou dvojici Adrian Schmidt a Deva van Schleslighoff. There were 8 penalties at the course in 73.71. For Adrian Schmidt and Deva van Schleslighoff today. Jsme opět u domácích barev, česká dvojice na startu. Crosby, DK a v jeho sedle Jiří Něj. Czech Republic has 2 riders just qualified into the jump off. First was in Marek Klus and Cardozo and then Aleš Opatrný and Forever. But why not with the third one? Riding for Czech Republic in the saddle of Crosby DK, it's Jiří Něj. Jedno zaváhání, 1 chyba, skvělá jízda v podání české dvojice Jiří Něj a Crosby DK. Unfortunately, just 4 penalties for the fault and a triple combination in the middle for Jiří Něj and Crosby DK. Time was 75.52, only 4 penalties today. Další startovní pořadí patří dvojici, která velmi úspěšně reprezentovala Slovensko minulý týden při CSI v Praze, kdy pouze s jedinou chybou absolvovali náročný kurz prvního kola Poháru národů. Senior Katelo a v jeho sedle Dominika Gálová. Let's continue with Slovak Republic again with the rider who was this year already 2 times part of a Nations Cup team as well. Riding Senior Katelo, it's for Slovakia, Dominika Gálová. Fantastická jízda Dominika Gálová, Senior Katelo, bohužel o 43 setin vteřiny překračení stanoveného času. Tedy dvojice je zatížena 1 trestným bodem a tuto slovenskou dvojici v rozeskakování dnešní Grand Prix neuvidíme. It was a great round of Dominika Gálová and Senior Katelo.
Unfortunately, one time fault is on their account in 77.43 seconds, but they were clear on fences all the way. Uzavíráme druhou desítku startovního pole v rámci GNT Banka Grand Prix Olomouc. Toto 20. startovní pořadí patří polské dvojici Notis a Michal Kazmierczak. From Slovakia, let's go to Poland. On the start is a rider who was a part of World Cup final in Göteborg in 2016 and twice a part of European Championships in Göteborg and Aachen in his career. Today is in the saddle of Notis and it's Michał Kazmierczak for Poland. Michal Kazmierczak a Notis absolvovali čase 75:53 s jednou chybou, tedy výsledek jsou 4 trestné body. It's 4 penalties at the course, again in the triple combination and element B at the Oxer. There came a fault for 4 penalties for Michal Kazmierczak and Notis in 75.53. Startuje připravená další dvojice, členové reprezentující, nebo dvojice reprezentující Slovensko, Flower Z a David Horvat. Two Slovak riders were clear on fences and both of them had time penalties. This is the next Slovak representative in the saddle of Flower Z, bred by Farfaluta Muze and Bengal. It will start a rider who was a part of European Championships of youth categories in Sudwalde and Fontainebleau. Riding for Slovakia, it's David Horvat. David Horvat a Flower Z dokončili z 12 body na překážkách za čas 79,92, další 3, tedy celkový výsledek slovenské dvojice je 15 trestných bodů. In total, it's 15 penalties in 79.92 seconds for David Horvat and Flower Z.
Pokračujeme dál, na startu máme další dvojici reprezentující Německo. Po bezchybné Fině Bormann a Jorne Pré další možnost pro německé barvy kvalifikovat se do rozeskakování. Olala a Alexander Miller. We are still staying with the 4 riding combinations qualified for the jump off. There is Marek Jorne Pré, Aleš Opatrný, Finia Bormann. These are 4 riders who are just qualified through. They went through with a key round, and we are waiting for the next one. Riding for Germany is turn now of Olala and Alexander Miller. Oh. 24 setin pod hranicí stanoveného času, tedy časového limitu. Ale je to samozřejmě v pořádku, pátá dvojice do rozeskakování. Alexander Miller a Olala. We have the 5th rider for the jump off as we wished for, and it's Alexander Miller and Olala who finished clear just in time, 76.76 seconds. Další dvojici lze směle označit za československou dvojici, která sídlí přímo v tomto areálu Equine Sport Center Olomouc. Klisna v českém majetku a v jejím sedle reprezentant Slovenska Radovan Ciber. Let's continue with another Slovak riding combination. The Slovak rider who was this year third at the one-star Grand Prix of Chamonix. Riding Doremi TNLZ, it's the turn of Radovan Ciber. Velikánská škoda, chyba v samotném závěru parkouru. Radovan Ciber a Doremi TNLZ 4 trestné body, čas je v pořádku 76:48. Fault came at the final line of the course. Unfortunately, at the double combination,
A element, and it brought 4 penalties today. The time was good, 76.48, it would be enough, but there came a fault for Radovan Ciberen, Doremiti and LZ. 24. startovní pořadí v rámci GNT Banka Grand Prix Olomouc patří maďarské dvojici Dubai Dreams a Barna Buruč. Let's continue with Hungary now, with a rider who was many times part of European Championships in the category of youth. Also, he was 5th at the Two Stars Grand Prix of Babolna. Riding Dubai Dreams, gelding bred by Eurocommerce Dubai, and numero uno is for Hungary, Barna Buruc. Stejně jako před malou chvíli Radovan Cibere, také Barna Buruč chybovali až na té předposlední překážce parkouru, na překážce 12 a i v tomto případě jsou to tedy 4 trestné body, čas je 73:30. So again, there came a fault at the last line, a double combination at element A, and it brought 4 penalties in 73.30 for riding combination from Hungary, Dubai Dreams and Barna Buruc. Startovní pořadí 25 v rámci dnešní Grand Prix, opět jedna z mnoha slovenských dvojic v rámci této soutěže. Eldorado VV a Monika Jány Fischerová. Let's continue with another Slovak riding combination in here, the 25th rider of a national round of JNT Bank Grand Prix of Olomouc 2022. Riding Eldorado VB, it's Monika Jány Fischerová. Monika Jány Fischerová a Eldorado VB dokončili s 20 body na překážkách za čas 78:87, další dva, tedy konečný výsledek dvojice 22 trestních bodů. Well, in total, it's 22
17.87 seconds for Monika Jany Fischerová and Eldorado VB. A na startu máme opět domácí dvojici. České barvy reprezentují Hantelár a Ondřej Pospíšil. Another hope for Czech Republic is ready in the arena. Riding Hantelár is the next on the start, Ondřej Pospíšil. Čili máme českou dvojici Ondřej Pospíšil a Hantelár, dokončili s 12 body na překážkách, čas 77-73 připočítává další jeden bodík, který celkové skóre je 13 trestných bodů. In total, it's today amount of 13 penalties, including one for time in 77.73 seconds for Ondřej Pospíšil and Hantelár. Na startu máme závěrečnou německou dvojici v rámci základního kola Grand Prix 2022. Guardiola N a Maximilian Schmidt. We have 3 more riders to go. And the next one is representing Germany. It's a career winner of Grand Prix of Olomouc. This time in the saddle of Guardiola N, bred by Vigo Darzui and Ukato. It's Maximilian Schmidt. A Maximilian Schmidt vzdal další pokračování v soutěži. Maximilian Schmidt and Guardiola decided to retire today. Na startu máme závěrečnou dvojici v domácích barvách, závěrečnou dvojici reprezentující Českou republiku. Dvojici s mnoha již mezinárodními zkušenostmi, několikanásobnou mistryni České republiky a vítězku finále Českého skokového poháru. Solidát a v jeho sedle Lucie Strnadlová.
Let's continue with the last Czech riding combination in here. The rider who is several times Czech champions, and also she was third in yesterday's Prize of Olomouc City, the Diamond Tour. Riding Solidat had the start allowed now Lucie Strnadlová from Czech Republic. Lucie Strnadlová a Solidat 76:37, tedy čas je v pořádku, ale bohužel 8 trestných bodů. Well, there are 8 penalties in 76.37 seconds for Lucie Strnadlová and Solidat. Závěrečná dvojice na startu JNT Banka Grand Prix Olomouc. Cayenne VDZ a v jejím sedle italská jezdkyně, která včera zvítězila v tom European Youngster Cup Grand Prix pro jezdce do 25 let, Alessia Costalla. The very last to go in the national round of today's JNT Bank Grand Prix of Olomouc. The rider who was the winner of yesterday U25 category, the Grand Prix of European Youngster Cup Tour. Riding for Italy with a Cayenne WDZ bred by Flamenco de Semili, it's Alessia Costalla. Alessia Costalla, Cayenne VDZ dokončili se 2 chybami, 8 trestných bodů, čas 75:60. It's 8 penalties at the end of the initial round for Cayenne WDZ and Alessia Costalla from Italy in 75.60 seconds. Takže dámy a pánové, máme za sebou základní kolo JNT Banka Grand Prix Olomouc 2022. Za 10 minut ve 14 hodin a 25 minut bude zahájeno rozeskakování.
Do rozeskakování se nám probojovalo celkem 5 dvojic. Je zcela jisté, že uslyšíme buď německou, ale my doufáme, že českou hymnu. V rozeskakování se nám postupně představí Marek Klus a Cardozo, Jörn Spré Bailando, Finja Worman A Crazy Son of Lavina, Aleš Opatrný Forever a Alexander Miller a Olala. Překážky do rozeskakování 4, 10, 11, 12 AB, 14, 1 a 2. Sponzory pořadu a olomouckého světového poháru v parkourovém skákání jsou GNT Banka a Equine Sport Center. Světový parkour opět v Olomouci. Mezinárodní skokové závody jsou na programu v neděli odpoledne před kamerami ČT Sport. Dále pokračujeme tady tou kombinací předvěží rozhodčí 12A, 12B. Následuje překážka číslo 14, tedy překážka. Nasleduje překážka číslo 14, to je překážka, která nebyla součástí základního kurzu. Je to ten kolmý skok s logem Equine Sport Center Olomouc na diagonále parkouru. Potom překážka číslo 1, tedy oxer před hlavní tribunou a celé rozeskakování bude zakončeno překážkou číslo 2. 4, 10, 11, 12 AB, 14, 1 a 2. Délka dráhy rozeskakování 280 metrů, stanovený čas 45 vteřin. 5 dvojic na startovní listině, 2 české, 3 německé. Let's talk a bit more about the course which will be prepared for our 5 best riding combinations who've been qualified into the jump off for JNT Bank CSI3 Stars W of Olomouc 2022. So the jump off will start, as my colleague said, with obstacle number 4, which is a triple bar, which is 150 centimeters high, 190 centimeters spread. That is the beginning of the course. It's a beige triple bar in the middle of the arena. Close to it, it's Bernardo Costa Cabral now walking around, our course designer, with his team, who is preparing the course for the jump off. Then, after number 4, we have a number 10. It's on the right turning line. The oxer 150 to height 100 centimeters spread, close to the exit out of the arena, and then is the roll back on the right hand. As it was in initial round, there was a crucial point at the number 11 for many riders who had some faults there at the red vertical with the pool underneath, which we mentioned before also at the course walk with our course designer. So triple bar 10, roll back to number 11. Then we have a double combination 12A and 12B. It's under the Grand Jury. Also in this double combination, there had the faults many of the riders in initial round. Double combination of vertical, one stride and oxer then. And after that, we will continue with number 14. So there will come a line and then turn on the left hand. Number 14 is the previous number 9. Before it was an oxer after the baby plank vertical, but now we are standing with the vertical of Equine Sport Center Olomouc. So after double combination, turning to left for Equine Sport Center Olomouc, which will be number 14, a vertical. Then we have 2 more to go. Number 1. Number 1 is on the other side of the arena, just under the main tribune. Now it's an vertical. No, now it's an oxer with the JNT Bank logo. Oxer with the JNT Bank logo number 1. And we will finish the jump off with number 2 on the line. It will be the last vertical of the course, the number 2.
there will everything end. For our riders, the course is 280 meters long with a time allowed of 45 seconds, and we have 5 riding combinations qualified for the jump off. The first will be Marek Plus and Cardozo, then Jörnes Pre, Bailando, Finia Borman, the crazy son of Lavina, Aleš Opatrný forever, and Alexander Muller and Olala. And we will start with the jump off in 6 minutes. Take open for the tractor here. Samozrejme, my tu máme ešte technické oznámenie o tom, že po skončení dekorácie v rámci Grand Prix bude aj tlačová konferencia, alebo teda tiskový briefing v stane VIP. Takže všetky médiá sú pozvané na tlačovú konferenciu chvíľu po skončení slávnostnej dekorácie vo VIP stane. So also technical information for media, there will be a press conference in the VIP tent 5 minutes after the prize giving ceremony of the J&T Bank Grand Prix of Olomouc.
Vše připraveno, je před náma vyvrcholení pětidenního jezdeckého maratonu, rozeskakování JNT Banka Grand Prix Olomouc 2022. 5 dvojic dokázalo základní parkour absolvovat bez chyby, 2 české, 3 německé. 4, 10, 11, 12 AB, 14, 1 a 2 překážky rozeskakování, úvodní dvojice již připravená v aréně. Dvojice v domácích, tedy v českých barvách. Cardozo a v jeho sedle Marek Plus. Ladies and gentlemen, let's get open the JNT Bank Grand Prix of Olomouc jump off. And the very first to go in today's jump off out of 5 qualified riders is the one from Czech Republic. Riding Cardozo, it will be Marek Klus. Úvodní dvojice v cíli rozeskakování Marek Plus a Cardozo. Dvakrát chybovali, čas 38:78. It's 8 penalties for number 11, the red vertical, and then for number 1 of the starting of the course of the jump off. 8 penalties in 38.78 seconds for Cardozo and Marek Klus. Druhé startovní pořadí v rámci rozeskakování dnešní Grand Prix patří dvojici Bailando a již trojnásobná vítězka zdejšího Grand Prix, německá jezdkyně Prix. The second who were qualified into the jump off today for the JNT Bank Grand Prix of Olomouc 2022 is riding for Germany, 3 times career winner of this Grand Prix. With Bailando, it's Prix for Germany. Svolná chyba na závěrečné překážce rozeskakování, 4 trestné body, čas 37:08 pro německou dvojici Prix a Bailando. There came a fault at the very last fence of the course at the number 2, and it brought 4 penalties for Prix and Bailando in 37:08. Na startu máme druhou ze 3 německých dvojic v rámci rozeskakování JNT Banka Grand Prix. Nyní tedy A Crazy Son of Lavina a v jeho sedle Finja Bormann. 30 go, again for Germany. Riding A Crazy Son of Lavina, it's Finja Bormann.
cíli máme další tedy německou dvojici Finja Bormann a A Crazy Son of Lavina. Viděli jsme jednu chybu na překážce číslo 10, čas 37,64, pro tuto chvíli bere druhé místo. Prosíme zkontrolovat před překážkou číslo 11, kde tam leží podkova. Ano, máme, děkujeme. So it was 4 penalties for Finja Bormann and A Crazy Son of Lavina in 37.64 seconds. We still don't have a clean round. Další dvojice na startu rozeskakování. Co dodat? Forever. Aleš opatrný. We are waiting for the first clean round. And why not? With voting combination from Czech Republic. With Forever, this is the turn of Aleš Opatrný. Dámy a pánové, všichni jste viděli první bezchybné rozeskakování v rámci GNT Banka Grand Prix. Forever a Aleš Opatrný. Čas 37:20. Ještě není vyhrát. It was a clean round for Forever and Aleš Opatrný, and the goal is set for the time of 37.20. Poslední, kdo může domácí publikum připravit do české vítězství, třetí německá dvojice v rámci rozeskakování. Olala a Alexander Miller. The last of today's GNT Bank Grand Prix of Olomouc. The last to go for Germany, trying to beat clean round with 37.20. Olala and Alexander Miller. Alexander Mele a Olala, nejrychlejší čas rozeskakování. Jedna chyba, 4 trestné body. Dámy a pánové, známe vítěze, známe další umístěné. Po třetí v rámci historie Grand Prix Olomouc vítězí Aleš Opatrný, po druhé v sedle Forever. Everything is decided. Ladies and gentlemen, the last rider had 4 penalties in 36.63 seconds, and it means that we know the winner. We will hear the Czech national anthem, and yes, the flag will raise up. Join us, stay where you are, because we will have the prize giving ceremony with the winner and with the placed riders. Prosím, aby všichni zůstali na svých místech na tribuně a vytvořili při dekorování Grand Prix české vítězné dvojici hodně bouřlivou atmosféru. Sponzory pořadu a olomouckého světového poháru v parkourovém skákání jsou GNT Banka a Equine Sport Center. Světový parkour opět v Olomouci.
Mezinárodní skokové závody jsou na programu v neděli odpoledne před kamerami ČT Sport. Aleš Opatrný, vítěz Grand Prix v Olomouci. Aleši, moc gratuluju, tak třetí vítězství, vyrovnané skóre z jedné šprehe. Jo, přesně tak. Jedna mi minulý rok utekla, teď jsme to vyrovnali a tak uvidíme, no, příští rok budeme bojovat. S jakou taktikou jste šli do toho závěrečného rozeskakování? Ono opravdu bylo velmi těžké každý metr zkrátit. Bylo, úplně mi nevyšlo rozeskakování tak, jak bych si představoval, ale Forever skákal skvěle, trošku jsme měli štěstí, že ten poslední jezdec Alexander Miller měl jednu chybu, protože ten rychlejší byl. Jak jsem zmiňoval, no, ten rozskok mi nevyšel podle mých představ, ale stačilo to. Tak ještě moc gratuluju.